čestná premiéra Valery Hlavního, takže je osobní spokojenost. Určitě jo. Byl jsem velmi nervózní, protože není to jednoduchý bez hlavního trenéra. Myslím si, že opravdu celý ten realizační tým, byli jsme ve spojení 8 telefonátů během toho zápasu, kdy prostě trenér přes Milana Krbra posílal svoje informace. Já jsem to zažil loni, když jsem byl vlastně v Pardubicích, když jsme hráli, jsem byl taky jako nemocný, takže musím říct, že se určitě Venca protrápil doma víc než na hřišti, protože to třeba jak člověk stojí u té lajny a pohltí ho to, pro mě úžasný zážitek, protože se člověk může zase trošku vybláznit, vyřvat, než když je třeba jako jenom na té jako lavice a dává jenom jakoby nějaký poznatky, takže já jsem si to užil, a na druhou stranu není to o mně, není to o jednotlivcích, znovu říkám, bez těch umělců na hřišti, jak se říká, bez těch hráčů, kteří to vzali za svoje, bylo cítit, že chtějí vyhrát celý zápas. To jsem opravdu cítil velice silně, že chceme vyhrát, že ať jsme třeba v minulých zápasech, někdy, když jsme dali gól, tak jsme polevili, soupeře jsme nechali trošku hrát, tak teď jsme se na to soustředili, takže tohle, ty hráči a s pomocí nás všech jsme prostě to zvládli a za to jsme rádi. A kdy jste věděl, že budete koučovat? No v podstatě až dneska ráno se Venca řekl, že nemůže, že to prostě nejde, takže až dneska ráno to bylo potvrzené, když samozřejmě celý týden jsme byli s Vencou prostě v komunikaci přes ty různé média, internety a tohle. Pane, se nějakou proti zápasu s Petricím si tady do základní představy z Vyčáka a Spáčila. Jak moc to pomohlo, nejen to vypovědět? Tak myslím si, že ty změny právě především, že se dal zpátky do středu Jirka Spáčil, tak to byla určitá reakce, nějakou analýzu na ten výkon v Teplicích. A Pavel Zivčák, já si myslím, že to je prostě takový hráč, který, když ho nevidíte v tréninku, jak pracuje, jak dře za Bčko, loni pomohl Bčku, i když všichni měli pauzu, pomohl Bčku do druhé ligy, protože tady zůstali, když ostatní měli jakoby takovou, nebo měli už volnost krátka, a je to prostě strašně poctivý kluk, který si myslím, že pro vás, nebo když ho neznáte z toho tréninku, tak může být takový, řekněme, jakoby tvrdší, ale pro ten tým, obzvlášť, když se pak rozehraje a hraje v takové té svojí fazoně, tak je hodně silný a za to jsme rádi a myslím si, že zvýšil ještě takovou sílu těch našich útočníků, takže z tohohle pohledu určitě dochytil za pačesy a povedlo se to. Ten první gol byla to ukázka toho, jak by to mělo fungovat, jak si chytil i Rusek na ten meziprostor volnej a si krásně připravili. Je to víceméně, na to jsme se, ono to teď bude znít, že machrujem, ale že jsme se na to připravili, protože když soupeř nebo kdokoliv hraje 3-4-3, tak je to asi nejzranitelnější moment toho rozestavení, bych řekl, právě ty meziprostory, protože dost často ty dva ve středu to nemusí někdy stíhat, a obzvlášť, když ta akce byla velice rychlá, na jeden, dva doteky, mě v nějakém rozhovoru říkal, že to bylo snad do 9 vteřin celá ta akce, tak ono to nejde stíhnout a to se povedlo, takže zase jako to je, jak vždycky říkám, ten trenerský orgasmus, že vlastně máte nějaký záměr a on se to povede, takže to jako, ale hráči to předvedli, takže za mě jako spokojenost. Ta hra mezi prostoru, to je asi Rusková největší síla, že se to nachází velmi dobře. Jo, určitě jo, ale myslím si, že zase znovu říkám, a povedlo se to právě v té součinnosti s Mojmírem, s Navrcem, s Honzou Navrátilem, abych mluvil, a s Pavlem Zivčákem, protože se důležitý nejenom, že si jenom hráč odskočí, ale někdo mu musí taky to rozběhnout nahoru, aby se natáhlo právě, aby ty obránci právě nemohli vystupovat. Takže to, že si to nachází dobře, to je jeho silná stránka, ale zase znovu budu mluvit asi o té součinnosti toho vršku, který tohle pochopil velice dobře. S tou dvojicí Rusek chytil, asi dneska můžete být obzvlášť spokojený. Já určitě tam najdu jako věci, které se mně nelíbily, protože vím, že jsem na ně několikrát řval z té lajny. Především v takovém tom pohybu bez balónu, ale jinak, co se týče jako asi toho dopředu, tak jsou nechutný jako pro toho soupeře. To je jako asi bych byl v pozoru a myslím si, že možná právě proto, že se i tyhle kluci, kterými 22, 23 učejí právě trošku hrát i s tím, že ten soupeř se na ně chystá a ono jako
jako říkám, už je to za náma, jsem zvědavý, jak v Brně si s tímhle poradí zase, protože už se chystáme dál, ale myslím si, že právě třeba v Teplicích to zase tolik nefungovalo a to jsou ty zkušenosti a čím víc to budou opakovat, nejenom oni dva, ale i jakoby ostatní hráči, protože třeba si myslím, že dneska i ta podpora těch krajních obránců byla velice dobrá v té útočné fázi. Ale vrátím se k tomu, já jsem z celého mužstva, z celé lavičky, z celého realizáku, od Venci, jak byl nervózní za tou televizi doma, tak jsem cítil, že chceme dneska vyhrát a to si myslím, že rozhodlo. Toho faulu na Ruska, tam jste hned vyskočil u lavičky, jen se rozčeval, věděl jste, že by to mohla být červená? O ne, tak to je právě to, že vás to vtáhne, někdy zveme i trenéři jako šílenci, já jsem byl asi v tu chvíli jako šílenec, vůbec nevím, ještě jsem to neviděl. Přišlo mě to jako nebezpečná hra, protože dneska jako se to hodně dávají červený karty za tyhle jako nebezpečné hry a přišlo mě to tak jako no, ale myslel jsem si, že nemyslel jsem na červenou jako hnedka, ale myslel jsem si, že to byl prostě nepříjemný zákrok a já si myslím, že jsem byl trošku ve hře, protože předtím tam jsme měli situaci, myslím, že Heidenreich tam dost nepříjemně jako atakoval, Mojmíra chytila, což se mně nelíbilo a jsem byl takový zraněný pes, tak jsem byl takový nepříjemný a myslím, že to byl důsledek toho, že jsem tam pak skákal jak čertík, takže, ale na druhou stranu si myslím, že pak jsem to nechal na rozhodčích. No. Stejně jako na změny, i teď přišlo jenom 2000 diváků, mrzí nás, že chyba Olomouci netáhne? No, to asi mrzí jako každýho, no. Každýho. Určitě neznám odpověď proč, neznám a my můžeme maximálně jako pracovat na tom, aby jsme byli schopni ty výkony opakovat takový, že ty lidi prostě pochopí, když přijdou na náš stadion, tak uvidějí, ne jako, že uvidějí vždycky vítězství, ale že uvidějí, já nevím, 15 hráčů, kteří nastoupí do toho zápasu a budou to pro ně ty gladiátoři a budou vědět, aha, tady když půjdu do Olomouce, tak se budu bavit, protože ty hráči tam nechají všechno a to si myslím, že v tomhle třeba máme my všichni, jakoby, co se týče toho týmu rezervy a na to můžeme i pracovat, ale jako, abych já tady odpověděl, proč tomu tak je, mrzí to, protože samozřejmě, když tady byla Slávě, bylo tady 7000, tak to by člověk běhal ještě dva dny po tom stadionu, kolečka, obzvlášť, se to povede, takže mrzí nás to, ale myslím si, že my musíme si myslet na to, co můžeme udělat my a to si myslím, že konstantnost těch výkonů, nasazení, přístupu a ono vlastně, když to vemu, chtěl bych, aby jsme zopakovali takový výkon za týden v Brně a doufám, že se z toho poučím a nezopakujeme výkon, jak byl v Teplicích. Ještě nějaký dotaz? Já můžu k tomu Brnu jenom, je to přímý souboj o šestku. Bude to takového psychologického hlediska jako trošku, nebo dost výrazně podle něj se hodnotit ten podzim, nebo to tak nevnímáte, protože jste tak nějak spokojení, nespokojení? To je dobrá otázka, si myslím, určitě to bude pro všechny otázka, jak se ukončí ten podzim, protože vždycky ten poslední mistrák jako trošku do té pauzy na ty Vánoce jako to trošku ovlivní. Na druhou stranu upřímně říkám, že my jako vnitřně jsme si dali, že chceme udělat za 15 kol 20 bodů, což jsme jakoby tak jako nějaký takový vnitřní interní cíl, aby jsme se prostě pohybovali v takové trošku lepší pozici na třeba na začátek toho jara, takže za to zaslouží hráči a vůbec všichni jako pochvalu, ale jako aby jsme si byli spokojeni, to rozhodně ne, prostě chceme, myslím si, že máme Brno co vrátit za domácí prohru a nachystáme se na to, věřím, že pečlivě a doufám, že tohle bude zase takový ověření pro všechny, že tím týmovým výkonem a to, že prostě hráči dneska splnili, co jsme si tam řekli, že prostě naší hvězdou na hřišti bude tým a systém, co hrajeme, tak to dneska jako asi splnili, tak za to jsem rád. Jste měl plně nějakou nabídku z Pardubic, tak ten naše potvrdil vás v tom, že byste chtěli být jednou tým hlavní koučem, že máte takový? Jo, tak ono to není to o tom, že by člověk jako něco utvrzovalo. Já jsem si to užil stejně, jako jsem si to užíval, když jsem loni koučoval Slovácko B, vždycky jsem si, nebo v tréninku to člověk koučuje. Jo, tato moje nějaké přesvědčení už je třeba delšího data, já jsem to říkal už, když jsem šel sem Vencovi i Laďovi Minářovi, ale to neznamená, že to jako by se člověk měl hroutit. Teď pracuji v systému Sigmy jako kolega, jako asistent Vencílka, prostě musíme přiložit každý ruku k dílu, takže já vnitřně miluju trénování, miluju, když člověk může něco ovlivňovat, koučovat, ale miluju prostě pracovat v tom týmu, kde se člověk cítí dobře a jako to se cítím dobře a na druhou stranu, ano,
ty Pardubice byly lákavý z pohledu i tohohle, takže to si myslím, že i jako všichni chápou.